Pardubický kraj hledá osobnosti, které by měly být oceněny za své zásluhy o rozvoji Pardubického kraje nebo které někomu zachránili život. V nominačním kole, které se uzavřelo na konci října, poslala veřejnost 31 návrhů výjimečných osobností a 13 návrhů na cenu Michala Rabase za záchranu. Nominace posoudí zastupitelé na svém prosincovém zasedání a slavnostní večer s předáním cen se uskuteční v průběhu února. V Pardubickém a Královéhradeckém kraji nově fungují čipové karty na regionální dopravu. S nimi je možné koupit vícedenní a přestupní jízdenky do vlaků a autobusů zapojených do integrovaného dopravního systému v obou krajích. Čipová karta nabízí řadu slev a funguje i jako elektronická peněženka. V Pardubickém kraji si můžete kartu pořídit na 11 kontaktních místech, například na pokladnách Českých drah. Hejtman Pardubického kraje Martin Netolický podepsal s ministerstvem dopravy memorandum o prioritních investicích v dopravě, zejména při výstavbě dopravního uzlu Pardubice. K důležitým bodům patří i dostavba R35 a návazné stavby na silnicích první třídy, zdvoukolejnění železniční tratě Pardubice Hradec Králové nebo výstavba plavebního stupně Přelouč. V projektu na podporu přírodovědného a technického vzdělávání získal Pardubický kraj z evropských fondů více jak 160 milionů korun pro 16 středních škol. Středoškoláci, ale i žáci z 96 spolupracujících základních škol jsou hravou formou motivováni ke studiu oborů, které jsou nejen zajímavé, ale i žádané na trhu práce. Česko má za sebou mimořádné parlamentní volby. Nejvíc hlasů v Pardubickém kraji získala sociální demokracie. Na druhém místě skončilo hnutí ANO, třetí komunisté, čtvrtí zástupci TOP 09. Kraj bude v poslanecké sněmovně zastupovat 10 poslanců, 7 z nich jsou nové tváře. K volebním urnám v Pardubickém kraji přišlo 62% voličů.